Já vás zdravím a budu mluvit o koreferenci. Budu mluvit na začátku obecně o koreferenci, celkově jak vypadá, co to je a která byla už hotová, anotována, a potom druhá půlka o tom, co se dělá teďka. Takže anotace jmenné koreference, asociační anafory na tektogramatické rovině. Asociační anafora se rozumí bridging, to je to tež. Ono se mi tam občas plete v těch slidech, občas je to bridging, občas je to asociační anafora. Je to úplně to tež, synonyma, jedno je česky, jedno anglicky. Takže pojem reference a pojem koreference. Co je reference? Slova, hlavně takhle, je jednoduché řeči, třeba jména, když se dostávají do textu, do diskurzu, do promluvy, do výpovědi, dostávají referenci. Totiž reference je vztah nějakého slova ke skutečnosti, kterou označuje. Například slovo Helena označuje tuhle konkrétní dívku, která je Helenou v tomto textu pojmenována. To je reference. Příkladová věta je: Helena poprosila maminku, aby na ní počkala. A teď máme tam těch slov víc. A co je koreference? Koreference je, pokud dvě slova nebo více slov odkazuje k té též entitě ve skutečnosti. Totiž jsou mezi sebou koreferenční. Ono se to občas plete, plete se to i u nás v anotaci, i v naším, i v původní anotaci, i v té, co děláme teďka, že tato koreferenci trošku z toho jsme udělali takový hyperonymum, do kterého zahrnujeme některé části, co v podstatě jenom reference, a některé, co nejsou koreferenční, ale jiné semantické vztahy. Takže typická koreference je: Helena poprosila maminku, aby na ní počkala. Takže aby počkala na Helenu. Dvě slova Helena a osobní zájmeno ní odkazuje k tétéž holce, konkrétnímu člověku, k Heleně. Budeme mluvit většinou o koreferenčních párech. První člen páru se jmenuje antecedent, druhý člen páru buď anafor nebo koreferující člen. Ten anafor není moc v české tradici ustálený, takže zatím budu používat ten koreferující člen. Anotujeme koreference na tektogramatické rovině v PDT. A rozlišujeme v podstatě tři pojmy: gramatickou koreferenci, textovou koreferenci a bridging anaforu. Takže tyhle ty první dvě jsou opravdu koreference. Bridging anaforu koreference není a budu mluvit o ní později. Vlastně o každé z těchto tři pojmenování budu mluvit potom více podrobněji. Takže gramatická koreference ve dvou slovech je to takový typ koreference, který se dá vypočítat na základě gramatických pravidel. Takže pokud říkáme, to je člověk, kterého jsem viděl, tak kterého vždycky bude koreferentní s tím člověkem a ne se mnou například. Tak tohle je prostě pravidlo jazyka, dá se to přesně naformulovat, dá se to zautomatizovat, dá se to předanotovat. Je to prostě takový jasný případ. O tom ještě bude dál. Textová koreference, to je ten příklad, co byl teďka uvedený v předchozí větě. Helenka poprosila maminku, aby na ní počkala. Koreference ní a Helena. Tady už nemůžeme vždy, jako občas můžeme, není to úplně vyloučeno, ale nemůžeme vždycky odvodit z pravidel jazyka, na co to ní odkazuje, kam to ní odkazuje. A druhým členem páru může být více jednotek. Může to být zájmeno, jak to bylo v té větě s tou Helenou. Ale může to být třeba zase Helena. Je to jako případů je víc. Takže pokud je tam zájmeno nebo ukazovací zájmeno nebo elipsa, tak je to text, tak je to zájmena koreference. Pokud je tam něco jiného, Helena poprosila maminku, aby na ní počkala, maminka však říkala, že nepočká, takže maminka a maminka, tohle je taky jednoznačná, jasná koreference, ale není zájmena, protože druhý člen páru není zájmeno. Tak to je jména koreference, Bridging anafora není koreference vůbec. To je třeba příklad, vešel jsem do pokoje, ze stropu kapala voda. A vztah mezi stropem a pokojem neodkazuje strop a pokoj k té též entitě. Je to část a celek.
ale je tam jasný semantický vztah, kterému říkám bridging anafora nebo asociační anafora. Takže na tektogramatické rovině z toho už je úplně oanotovaná ručně a částečně také automaticky ta koreference gramatická a textová zájmena. A koreference jména a bridging dělá se teďka, o tom hlavně budu mluvit dál. Jak to vypadá na tektogramatické rovině? U druhého členu páru, u koreferujícího členu, je zapsáno do atributu ID antecedenta, takže ID toho prvního členu páru. Je to představeno v několika atributech. Každý typ koreference má vlastní atribut. Takže koref-gram, to je pro gramatickou koreferenci, tam se jenom zapíše ten ID ad antecedenta. Koref-text je pro textovou koreference, jak pro zájmenou, tak pro tu nominální. A tam se kromě ID taky v subatributu, nebo to je složitý komplexní atribut a části toho atributu je taky takzvaný informal type. A tam se zapíše typ toho vztahu, jestli je to specifická nebo nespecifická koreference. O tom ještě promluvíme. Potom koref speciál, to jsou zvláštní typy, případy speciální druhy odkazu. V případě je ta, exoforický odkaz, což v podstatě koreferenci není, to je odkaz k mimojazykové skutečnosti a odkaz k segmentu textu. To se zapíše do atributu koref speciál. Bridging je atribut pro asociační anaforu a to je taky komplexní atribut, který se skládá z odkazu na ID a typu toho vztahu. Teď, jak to vypadá v threadu. Takže na tektogramatické rovině stromeček dostává šipky. Koreferenční vztah je vyjádřen šipkami. Šipky různých barev. Gramatická koreference je červená, zkusím to nějak trefit tady. Od toho persprunu k firmě je to zájmeno svůj. Zájmeno svůj je vztahem gramatické koreference, odkazuje k firmě. Textová koreference je, tady je původní zájmena a tady od firmy k nějaké firmě, která byla někde v předchozí větě, je šipka textové koreference jméne. Tady ještě další koreference jména od Ostravska k někam ještě dál, k nějakému jinému Ostravsku. A tady je bledě modrá bridging šipka, které vede, tady pravděpodobně bylo Ostravsko a Fridomístecko odkazuje k někam k severu Moravy, nebo tak někam, prostě, že je to část toho severu Moravy. To teď přesně nepamatuji, jenom to jsem chtěla ukázat, jak to vypadá v threadu. Tak, při anotaci koreference dodržujeme několik teoretických zásad, takových principiálních věcí, které nesmí být porušeny. Hlavní věc je princip řetězce. Jak koreferenci můžeme zaznamenávat více způsoby, můžeme vždycky odkazovat k jednomu úzlu všechny následující úzly, anebo vést řetězec, tak v anotaci vedeme vždycky řetězec. Princip maximální délky koreferenčního řetězce. To je to, že se snažíme ty koreferenční řetězce udělat co nejdelší. Toho dosahujeme tím, že vždycky propojíme gramatickou koreference s textovou zájmenou a textovou zájmenou s textovou jménou. O tom to pak ukážu na příkladě. To pak ještě bude. Další princip je maximální velikost koreferujícího členu, nebo koreferentních členů. Vždycky člen, který se dostává do koreferenčního vztahu, je celý podstrom označeného úzlu. Ne, že by to bylo úplně vždy ideální, ale toho se vůbec nemůžeme zbavit. Nemůžeme označit jenom ten řídící úzel, protože
Přece jenom ve většině příkladů se tam dostává celý podstrom, ale často se stává, že některé části toho podstromu vlastně nevyjadřují koreferenční člen, že významově to neodpovídá. Dále se snažíme vždycky kooperovat s tektogramatickou anotací syntaktickou, totiž především s významy funktoru, například, nebo se syntaktickou konstrukcí. Například neanotujeme členy a pozici, protože už syntakticky visí tak, že je to vidět, že jsou koreferenční. Neanotujeme členy predikačního páru, protože je taky ze struktury stromu vyplývá, že je to taková struktura prostě. U bridgingu neanotujeme potomky z funktory a apopo, pat, mat, auf a tak dále. Takže už ten význam je vyjádřen významem funktoru. Potom existuje několik dalších principů, například rozhodující koreferenčního vztahu. Pokud členy jsou mezi sebou koreferenční a můžeme odkázat na člen, který už je části nějakého koreferenčního řetězce, tak to preferujeme před bridging anaforou, kterou tam můžeme vždycky najít. Když váháme, tak podíváme se taky, jestli ten vztah je důležitý pro kohezi textu. Když už jsme v diskurzu v textu, tak na to dáváme taky pozor. No a tak dále. Můžete ještě ukázat ten předcházející obrázek? Uh-huh. A tam máte šipku zleva výprava, já jenom jsem si toho nevšiml na šipku. Zleva doprava od toho, dobře, čili jde o to, že tady vlastně ten vztah je jako No možná, že to bylo jinak, ale pak se to otočilo při anotaci aktuálního členění. To je to možný asi, teda nevím. To nevím. To jako takhle. To už bylo, tohle nevím, to jsem neanotovala já a předpokládám, že to prostě bylo. A pak se bylo třeba jinak a pak se to utočilo při aktuálním členěním, že to jako možná ne. A to když vlastně nemělo. Já mám právě dotaz, který možná vysvětlí, čemu nerozumíme. Mm-hmm. A to je ty první dvě zásady, tam na tom dalším slajdu. Mm-hmm. Ten princip řetězce a jeho maximální dílky, se dají strojově testovat a uplatnit, ne? Ty se dá jako, že seberu množinu všech těch uzlů, které jsou propojený jakkoliv a potom to uspořádám ne, ne, ne. Zásad, nebo něco nechápu. Takhle, strojově se to dělá při anotaci. Jako pokud vedu šípku někam, na co už vede nějaká šípka, tak to mi automaticky odvede k této šípce. Ale katafora přitom existuje. Přitom má právo na existence šípka dopředu, když je to výloženě kataforický vztah. V ty větě nevím. Je. Není, určitě není. No takhle, tady to kataforo rozhodně není. Kataforo se vyskytuje málo kdy a je to opravdu dost jedineční příklady. Ukázal toto dvojtečka. Svoje nohy, svoje ruce, svoje uši. Není kataforo,
případ, že to jak označí, že to jméno, že jméno se objeví až později v tom řetisku než zájmeno? No jo, ale jako ono se to málo kdy vyskytuje. Katafora odlišit, když už tam mám namalované ty šipky a spojené všechny uzly, co patří do jedné hromádky, odkazují k témuž, tak v tu chvíli poznám, co je anaforický odkaz a co je kataforický. Je to možný, ale prostě těch kataforických je asi tak jako pár na celý soubor, no. Jako nevím. Tahle šipka právě ukazuje, že toto je z definice katafora. No tak jako nevím, třeba tady... Nevím, jestli by jako... Já nevím, jestli třeba, jestli Jana k tomu něco, jestli by něco neřekla, protože jako to dělali oni. To není zásada. Kdyby tam bylo zásobování předtím, tak by na to vedla šipka. To by mělo jít. Zásobování je přeci firma, která evidentně předtím zmíněna byla, protože od ní šipka doleva vede. Takže jako, mě tady právě to není úplně jasné, proč nevede šipka doleva, ale vede doprava. A jako a trošku si teďka myslím, že je to opravdu tady v tom, téhle konkrétní větě je to jako katafora. Že prostě anotátor, když to vedl, tak se si zamyslel, že asi jako tohleto svá je prostě kataforický vztah a tak to proto udělal. Jo. Tak já nevím, tak je to prostě jeden konkrétní případ katafora, fakt jako málo kdy se vyskytuje. Já jsem jenom vzala ten stromeček, protože se mi líbil, že je tady hrozně moc šipek, tak jako ani jsem se do něj pořádně nezačetla, tak je to. To je pravda, tak jako jestli bychom... Sever je z předcházející věty, to znamená, že někde byl sever a tohleto Ostravsko a Fridomístecko je část nějakého severa, který byl. Ne, to není lima, to je jinou barvou, to není vidět, to je modře a to znamená, že je antecedent toho A. Tak jedem, tak jestli můžeme, už půjdeme dále. Takže to byly teoretické principy. Teďka trošku k těm typům, co to všechno je. To už jenom zkrátka o gramatické koreference, to je ta, která se odvozuje na základě gramatických pravidel jazyka. A tam se začleňují případy z koreferenci zvratných zájmen, jako třeba sebe a svůj, koreference vztažných prostředků, člověk, který chce všechno, člověk a který, koreference v recipročních konstrukcí, sultani se vystřídali jakoby se sebou, jako sultan se sultanem, případy kontroly a kvazikontroly, jako začal pít, začal ten též, co pije, tak jako je tam vždycky koreference, vždycky automaticky vypočítatelná. Nebo podal stížnost policii, tak stížnost, jakoby aktor té stížnosti je ten též aktor, který je aktor podání. A dále koreference o doplnění z dvojzávislostí vyjádřených slovesnou formou, to jsou takové doplňky a podobné případy. Tak tomu se teď zájmena koreference textová, která už je taky hotová, jenom nastíním, co to je, co se dělalo. Takže v tomto členu koreferenčním druhý člen páru, ten anafor, může být vyjádřen buď osobním nebo přivlastňovacím zájmenem v třetí osobě. Helena poprosila maminku, aby na ní počkala. Ní je osobně zájmeno v třetí osobě, odkazuje na Helenu a tam ty šipky už jsou v korpusu byly provedeny. Potom druhý člen páru může být ukazovací zájmeno ten v substantivní funkci, to je důležitý. Tak Helena poprosila maminku, aby na ní počkala, ta to ale odmítla, takže ta ve smyslu maminka je s maminkou koreferenční a tento druh koreference byl taky celý už anotovaný na celém PDT.
Dále při aktuální elipse, pokud je do tektogramatického stromu doplněn perspron, Helena poprosila maminku, aby maminka na ní počkala. Tak maminka je elidována v textu, místo toho je tam aktor perspron a od toho perspron vždy vede šipka textové koreference na maminku. Takže tady antecedent nemusí být ve stejné větě s koreferujícím členem. Dost často se stává, že je to v další větě nebo i dál. Antecedent se často určuje na základě kontextu, není vždy, dokonce jsou případy, kdy to není jednoznačné. Anotovalo se to, je to hotové na celém PDT, dělalo se to v rocech 2002 až 2004, pracovali na tom dvě anotátorky na půl úvazku a dohromady se vyskytuje tolik linků, 46 tisíc linků v 50 tisících větách. A tak přibližně na půlka šípek je gramatická koreference a půlka šípek je textová koreference. No ne, když je tam jenom zájmena koreference, tak to je dost, jako zase ne v každé větě bude který, ne v každé větě bude osobně zájmeno, je to... Myslím, že je důležitý na tom, to, co se dělalo předtím, ten předcházející slide, nebylo, že taková je zájmena, toto je zájmena koreference, ale toto je, co je hotovo. Hotovo, jo. A je tak přibližně stejně, kolik je vět, takže v každé větě, každá věta má jeden vztah. Tak. Což jako myslím, že odpovídá. Tak jako. A těch našich šípek bude daleko víc. Takže teďka jsme hotovi s tím, co už je uděláno. A teď budu povídat o tom, co děláme my teďka. Nejdřív textovou koreferenci jména. Textová koreference jména. Tou koreferenci doděláváme už hotovou zájmenou. Totiž je to stejný atribut, stejná barva šipky, dodržuje se koreferenční řetězec. Prostě je to totéž, jenom to tam doplňujeme. Tak a teďka, které případy tam doplňujeme? Doplňujeme především případy, kdy druhý člen páru je substantivum. Takže pokud druhý člen páru není zájmeno, ale celé pojmenování. Helena poprosila maminku, aby na ní počkala. Maminka však řekla, že nemůže. Takže maminku propojíme s perspronem, který tam bude vygenerovaný, ale jako aby to bylo hned vidět, tak maminku propojíme s maminkou. Nemusí to pojmenování být úplně stejné, může to být jiná nominace. Takže Helena poprosila maminku, aby na ní počkala, maminka však prosbu dcery ignorovala. Je důležitá koreference těchto dvou členů, takže Helena a dcera jsou mezi sebou jednoznačně koreferenční a propojíme to modrou šípkou. Navíc anotujeme i odkaz na sloveso, takže poprosila maminku, blablabla, maminka však prosbu dcery ignorovala, takže tu prosbu odkážeme taky na poprosila, protože v předchozí zájmené koreference, kdyby tam bylo maminka však to ignorovala, tak to by vedlo na poprosila. Tak paralelní šipka, akorát druhý člen páru není zájmeno, ale substantivum. Jo, to je všechno text koref. Ale neanotujeme stejné nominace, pokud nejsou koreferenční. To je důležité. Vždycky je důraz na koreference. Nevycházíme z anafory, nevycházíme ze stejné nominace, ale z toho, že odkazuje k tétéž entitě. Takže dcera by měla poslouchat maminku, například moje dcera mě poslouchá. Takže nějak, jako dcera generická, jakákoliv dcera by měla poslouchat maminku a moje konkrétní dcera, i když jsou vyjádřeny stejnou nominaci, nejsou koreferenční. Takže tohle to neanotujeme. Teď, co může být tímto druhým členem páru? Už jsem řekla, že nejtypičtější takový prototypický příklad je, když druhý člen páru je substantivum.
Ale může být taky příslovce, například, ale několik vlastně těch příslovcí není moc, které anotujeme. Například tam v Praze a tam, tak tam odkážeme vždycky na Prahu. Nebo zde, tehdy, možná ještě pár, ono jich opravdu není moc. V některých případech, ale zase v omezeném počtu příkladů, odkazujeme od adjektiv. A to jsou adjektiva dvou druhů. Buď je to přivlastňovací adjektivum typu otcův, kterých zas není moc, takže tohle můžeme, občas se to stává, pokud se to náhodou stane, tak to odkážeme. Ale co nejčastěji děláme u adjektiv, tak to jsou adjektiva odvozeny od named entities, od pojmenovaných entit. Německý, český, francouzský, všechny ty adjektiva odkazujeme textovou koreferenci, dostávají a zacházíme s nimi stejně jako se substantivy. Takže abychom to nějak extra nekomplikovali, tak prostě jsme postavili, že všechny pojmenované entity adjektiva bereme jakoby substantiva a koreferujeme. Ono to není úplně důsledný, ale pomáhá to potom při automatickém zpracování, tak jsme se to tak rozhodli. Občas může vystupovat taky číslovka nebo sloveso, ale je to dost marginální. Teď k tomu dodržování řetězce, to už jsme o tom vlastně trošku mluvili. Helena poprosila maminku, aby na ní počkala. Maminka však říkala, že nemůže. Dodělává se, na tektogramatické úrovni se dodělává jí elipsy, maminka, persprón maminka a další persprón maminka. Tyto persprony už odkazují hotovou textovou koreferenci atributem text koref na maminku. Pak to děláme my a dostáváme text s už hotovou šipkou. A musíme to vést na ten persprón, aby si dodělal řetězec. Pomáhá nám přitom automatický pomáhá ten existující program, který i kdyby jsme vedli maminku na maminku, tak automaticky udělá, že tu maminku povede na persprón. S tím jsou spojeny některé problémy, není to vždycky úplně ideální. Například věta očekávají návštěvu spartánského prezidenta Macha s manažerem Nehodou, kteří by měli podat vysvětlení. Musí zasáhnout manažer nebo prezident klubu. Ten prezident je Macha, manažer je naopak. Manažer je Macha, prezident je Nehoda. A teďka od toho, kteří vede červená gramatická šipka atribut gram korev na Nehodu a na Machu, totiž vedou dvě. A jakmile odkazujeme manažer na Nehodu a prezident na Machu, automaticky dostaneme šipku od manažera ke kteří a od prezidenta ke kteří a tím pádem vychází, že manažer je koreferenční s prezidentem. Naštěstí těchto příkladů zase není moc, dají se dohledat automaticky a opravit podle toho, že od toho červených šipek od jednoho úzlu vede dvě, takže vyhledáme a něco s tím uděláme. Nemusí se to sejít, můžu vést dvě šipky a pak na to už nic, takže tím pádem je to v pořádku. Tak, teď k typologii textově gramatických vztahů. Rozlišujeme dva typy. Teď jsme pořád u textové koreference. Takže rozlišujeme specifickou a nespecifickou referenci. Specifická reference znamená, že slovo odkazuje k nějaké entitě, která jednoznačně a určitě existuje, na kterou můžeme víceméně sáhnout. Prostě Helena v konkrétní větě, v konkrétní výpovědi vždycky odkazuje na konkrétní entitu a tím pádem má specifickou referenci. Nespecifická reference, to jsou především generická slova, nebo abstraktní, nebo takový různý, co nejsou úplně jasně, nejsou vybrané z kontextu. Rozlišujeme to hlavně z důvodu
potenciální otevřenosti třídy nespecifických nominací, nespecifických úzlů. Prostě ty specificky jsou dost jasně vymezený a dá se s tím něco dělat. Dá se na tom provádět strojové učení, prostě nebo vůbec obecně s tím něco zkoušet. U těch nespecifických to není úplně jasně, není úplně vždy. Toho je trošku menší mezi anotátorská schoda. Je to prostě o něco složitější jev. Takže nespecifické jsou například tímto faktorem je podnikatel inovátor, který se snaží o zisk a proto bla, bla, bla. A potom tento podnikatel se od manažera liší tím. Takže podnikatel není vybraný z kontextu, prostě někdo, kdo je podnikatel, je něco. A tento podnikatel se od manažera liší tím, že zase něco. Tak takové případy nevybranosti z kontextu generických použití označujeme jako NR v atributu informal type. Atributu koref text. Je to jasný? Ne? Třeba to zásobování v předchozím případě by teda byla taky nespecifická operace. To nevíme, jestli opravdu někoho zásobujou, nebo jestli teprve budou zásobovat, až budou mít jatka. Kde? Jo, tamto. To zásobování neřešíme, to nikam nevede. No, ale to je aktor toho zásobování, když to zásobování třeba v skutečnosti se vůbec nekoná, nebo teprve možná bude. Tak ten aktor by byl jaký nespecifický. Ten aktor specifický, protože tam bude jaký termín. To není jako pro zásobování, nemůžeš to interpretovat jako pro zásobování jedné firmy, kterou potřebuje třetí firma něco. Tak pokud firma existuje, tak je to specifická. Pokud je to nějaká firma, tak to je nespecifický. Ono to jako de facto při anotaci zase není až tak úplně složitý. Jakože většinou ty specificky jsou vidět. Jak jsme to různě srovnávali, tak jako jde to poznat. Myslíš, že ne? No. Mm-hmm. Někoho a pak mluví o zásobování Severní Moravy, tak ten aktor je jasný. Kdyby se říkalo, že nevím, za války zkrachovalo zásobování něčemu, tak potom snad by to byla ta specifická forma. No a hlavně... Můžu, ale jo. Pak od toho obrázku odejde. Mm-hmm. Ten další, jak jste tam měla ten nespecifický. Tady je to přece jenom trošku něco jiného. Tady, jako bychom tam tu referenci měli, ale nebo prostě mohli předpokládat, víme o tom, že to je zisk. Jako v tom myslím, že Anja říká, že to poznáme. Prostě jde o zisk, ale není to zisk přesně ten, o kterém se mluvilo v té první části. Že? V té první části nebo prostě tam měla ten podnikatel, to je jedno, to je myslím, že docela. Prostě podnikatel obecně a tento podnikatel, ale to není tenhle ten zase, to je zase od podnikatele obecně, ale nemůžete mezi nimi udělat nějaký rovnítko. Tomuhle právě nerozumím, jak to, že tento podnikatel neodkazuje ke stejné množině podnikatelů jako podnikatel inovátor v předchozí větě? No odkazuje, ale odkazuje jakoby generický. To je... no. Takže jde o to, že jakýkoliv abstraktum, tak no. Tam není nějaká, no, nějaká, no, entita, kterou byste třeba považovali za konkrétní. No, a je to... No, takhle, ještě vycházím z toho, že to bude mít různé anaforická pravidla, že prostě koreference zisku a zisku není to též, co koreference Helena a ní. A Helena a na ní počkala. Prostě chování takové jako, že prostě dvakrát se zopakuje generický zisk. Je to prostě jakoby trošku podstata jiné úrovně. Ale přitom to nemůžeme vůbec neanotovat, protože bychom pak nevěděli, kde skončit. Jako vycházíme, jako kvůli tomu to bylo celý zavedený.
Ještě o tom budu vlastně mluvit za chvilinku, tak když tak, jestli zatím můžu pokračovat a pak se k tomu ještě vrátíme. A schovávejte otázky a pak snad pak k tomu ještě. To je ta poslední řádka. Sem patří většina případů koreference abstrakt, protože to je z toho máme momentálně bolé. Tak to, co bylo předtím, to byla opravdu koreference, textová koreference dvou entit, páry se mezi sebou koreferenčně. A teďka přecházíme k bridging anafoře nebo asociační anafoře, kde nejde o koreferenci, ale o nějaký jiný semantický vztah, který jakýmsi způsobem podílí na kohezi textu, ale dvě nominace neodkazují ke stejné entitě. Je to vztah stropu a místnosti, v příkladu Helena vstoupila do místnosti, ze stropu kapala voda. Tak tohle je příklad část celek. Ty typy jsme vyčleňovali na základě víceméně literatury z počítačové lingvistiky, která to dělá, tak to pak o tom ještě bude. Důležité je, že tohle je, i když to vypadá taky jako šipka, dokonce modrá šipka, i když bledě modrá, je to úplně jiná věc než textová koreference. Není dodržován koreferenční řetězec. Nejde už vůbec o řetězec. V podstatě spíš o spojení nějakých jednotek mezi sebou, že máme text a je propojen řetězci koreferenčními a navíc jsou tam nějaký párečky někde vyskytující, který tuto kohezi ještě přidávají něco k té kohezi. Je to jiný atribut. A proto se snažíme, tím, že to jsou jenom párečky, tak se snažíme, i když nemůžeme to dodržovat úplně stoprocentně, propojovat mezi sebou jenom semantické úzly, jenom slova plně vyjádřené. Ne spojky, ne zájmena, ale prostě učitel a žák a takový jako jasný. Já učitel a žák zrovna ne, ale strop a místnost. Bridging vztahu je několik, vyčleňujeme část, celek, množina, podmnožina, funkce, objekt, semantický kontrast a ještě takový koš, kam dáváme případy, které bychom teoreticky někdy mohli zase nějak konkretizovat, ale zatím jsme to neudělali. Teď něco o těch typech. Část celek je oboustranný, takže část odkazuje na celek nebo celek odkazuje na část. Je to vztah zprava doleva, takže pokud druhý člen páru je celek, tak je to part whole, pokud druhá část je část, tak je to whole part. No, jasně, je to pravda. Příklady, takové ty hodně časté příklady jsou Německo-Bavorsko Mníchov. Takže Německo v tom část je Bavorsko, v tom část je město Mníchov. S tím se setkáváme nejvíce. Nebudeme anotovat part, pokud jsou tam odpovídající funktory, protože jinak bychom to dávali úplně všude. Pokud přímo závislý úzel má funktor jeden z těch uvedených, acmp, pat, app, mat nebo auf, totiž například strop místnosti, tak je to app, nedáváme tam part z důvodu toho, že je to přímý potomek. Nebo kaplička s daty, křížem a deskou, tak je to acmp a taky to tam nedáváme. No, všechny asi ne, ale prostě spíš je to z důvodu šetření. To by bylo nesrovnatelně hrozně moc. Jako předpokládám, že to není úplně jednoduché vyvodit všechny části celky jenom z těch významů těch funktorů. Ale my to spíš neděláme. Protože to by byl celý strom šípek, jakože to má takový hodně pragmatický. Nebo ptal ses na něco jiného? Můžeš trošku nahlas, já tě dnes... Jo, tohle, to nevím. Asi ne. Jo. Tohle typu.
Jo, jo. Jako myslím, že pád určitě ne, ale jako klidně tam jako ten auf jednoznačně jo. A můžeš tam třeba tyhle ty někde, jako ty ostatní dát zvláštní kolonku a pak se na to podívat a vybrat je, já nevím, tak nějak. Tak. Je to spíš takhle, je to prostě vztah, který podílí na kohezi textu. Tak jako prostě, co jsme tam vybrali, jako můžeš extrahovat jenom ty, co jsme tam označili. A ty budou jasně ty, co potřebujeme, ale nemůžeme tam extrahovat všechny. Takhle jako. Tak, množina, podmnožina. Ty, taky vztah obousměrný, podmnožina k množině nebo množina k podmnožině. A je to vztah jako všichni poslanci a předseda a místopředseda. Existuje množina poslanců a jeden z nich je předseda, druhý místopředseda a někteří jsou šéfové. Označujeme to taky u jmén s nespecifickou referenci, i když je to tak, když už to bývají takové jako hodně pohraniční. Nový Golf je vybaven motorem o síle takové. Dostali jsme možnost se novým Golfem projet, takže jsme se projeli nějakým jedním Golfem z množiny jakoby všech Golfů, co mají tak nějaké schopnosti, teda vlastnosti. Typy set a part, ačkoliv jsou vyčleňovány víceméně ve většině zdrojů, jako většině autorů, co dělají bridging anaforu v počítačové lingvistice, jsou dost graduální vztahy. Takže tady je part, tady je set a mezi tím je dost veliká škála toho, co nevíme. A rozhodujeme se, jako dost často se rozhodujeme jenom podle na základě počítatelnosti jména, což není vůbec dobré kritérium, mělo by se s tím něco dělat. Tak jako existuje nějaký pásmo, s kterým moc nevíme. Například je ta televizní přenosová technika a potom přenosové vozy, kabely a ještě něco. Tak jestli tahle ta technika a vozy, jestli ty vozy jsou část techniky nebo množina techniky, prostě nějakým takovým způsobem jsou s ní propojeni něco mezi částí a množinou. Nebo vztah mezi textem a větou v následujícím příkladu. Text je co? Množina vět? Nebo jako zase, jak budeme definovat text, na základě toho pochopíme, jestli ta věta je podmnožina nebo část. Tak, další typ bridgingu je funkce, vztah mezi funkcí a objektem. To je taky takový tradičně vyčleňovaný vztah. Třeba fára a farář, škola a učitel a tak dále. Zajímavý je například vztah mezi ministrem a vládou, bereme jako set, a premiér a vládou bereme jako funkt. A jako tohle to je, jako zase to musíme pořád řešit, protože ty texty spod to jsou sami poslanci a ministři, tak musíme, jako vyloženě říkáme, že premiér je tohleto a ministr je tohleto. Tak. Ještě jeden typ bridgingu je vztah kontrastu, který není zas úplně tradiční v té počítačové anotaci bridgingu. Ale přijde mi dost přínosný, protože na jedné straně máme aktuální členění s nějakým kontrastem. Na druhé straně budeme mít diskurzivní vztahy s nějakým zase kontrastem. A tohle to není součástí ani toho, ani toho. A můžeme to pak využít pro nějaký celkový výzkum, tak proto jsem to takhle jako ponechala ten vztah. A je to například vztah mezi lidi než víka jenom kráve, tak mezi lidi a krávy je vztah toho kontrastu, nebo vysoké cíle a malé cíle, nebo trvalý zisk a ještě nějaký jiný, ne, to neanotujeme zrovna. To zrovna neanotujeme, protože to jsou přím, jako, pokud funktor ten vztah vyjadřuje, tak to neanotujeme. Pokud je tam funktor ADVS, tak to tam nedáváme. To myslím, že to bude potom nějak zpracováno v diskurzu. Myslím, že není. Tam je tam nějaký předchozí kontext, podle kterého to není. Jakože ten podnikatel je nějak. Proč? Ha, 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 ha
Do toho Bridging Crest zahrnujeme nasledující typy, které se vyskytují jako více dost často. Takže například rodinná příslušnost, taková matka, otec, děda, vnuk a podobně. Místo obyvatel, to není zahrnuto jinde a je to taky občas dost důležité, jako Německo, Němci, Mexiko, Mexičan. Autor dílo, pokud není vyjádřen funktorem auf, jako obraz a jeho autor něco. Zvlášť, když je to v druhé větě, prostě na malé, jako je něco, obraz, tečka, potom jeho autor něco, nebo dokonce, když tam nebude jeho a prostě bude autor a jako tím to jakoby propojíme. Ne. No, funkce je dost úzký. Funkce je prostě přímo nějaké místo a na tom funguje, jako na tom člověk, který má funkci. Je to prostě hodně úzce vymezeno. Pak ukážu procenta toho funkce, je těch opravdu málo. A takových různých semantických vztahů, které jsou podobným způsobem spojený, je hrozně moc, tak aby jsme zas nedávali všechny možné semantické vztahy do těch vyhraněných typů, tak proto je to takhle. Často se stává, že jsou stejná slova, která nejsou koreferenční, ale tím, že jsou stejná, jako moc podílejí na kohezi textu. Tak občas to propojíme taky tím restem. Ten rest samozřejmě, že je to hodně na anotátorovi. Tak přihrála náhoda a potom do hry vstoupila další náhoda. No ne, občas to jako... nemůžete říct, že když máte tam tu maminku, nebo tak máte, jak můžete říct, že to učím, ale máte na jednotu, jestli to je ta samá osoba, jestli jde o referenci. Tady jako... No hlavně, ještě Honzo, to nedáváme vždy, jako tohle je opravdu rest, tam to dáváme jenom ve výlučných případech, jako snažíme se do toho restu moc nedávat. Tak jako prostě pokud výloženě máme dvě stejné nominace a hrozně chceme je nějak propojit a jinak to nejde, tak to dáme do toho restu. Jako není to tak, že pokud nějaké dvě stejná slova mají nějaký podíl na kohezi, tak to nacpeme do restu. Vůbec ne. Jenom prostě, když už to je jenom prostě taková záchrana, když to hrozně chceme propojit a jinak nejde. Když se myslí, že tam ještě něco větší záměr, než pokládám. Jo. Je to další neočekávání v okamžení, tak by to také šlo propojit. Jo. Potom ještě vztah události a argumentu. Třeba podnikání a podnikatel, takový ty různé aktanty. Pokud je podnikatel, podnikání jakoby odvozeno od slovesa, potom podnikatel je aktor, takové ty různé části, aktanty, tak to můžeme propojit taky restem. A některé jiné, ale snažíme se nepřehánět. Ještě existuje krásný vztah, který máme moc rádi, ale zatím ho dáváme taky do restu. Když je anafora, ale není koreference. Tady je důležité, že anafora není totéž, co koreference. A my dáváme dost preference té koreference. Prostě, aby jsme měli aspoň něco v ruku, a něco tak jako pevného, čemu můžeme říct, že tohle je ano a tohle ne, tak se zakládáme na koreference. Ale dost se v literatuře to míchá, používá se to hodně, často se nerozlišuje anafora a koreference. Takže pokud je v textu jasná anafora, ale přitom ta jména nejsou koreferenční, tak to zatím dáváme taky do restu, ale asi zavedeme bridging anof, protože je toho docela hodně. Například,
Duha kněz přiložil prst k tomu slovu, aby nezapomněl, kde skončil. Takže duha a toto slovo nejsou koreferenční. Toto slovo odkazuje k slovu duha a ne k tomu, k čemu odkazuje slovo duha. Duha odkazuje k duze a toto slovo odkazuje k tomu slovu duha. Tím pádem nejsou koreferenční, ale jasně anaforicky. A takových případů náhodou docela hodně. Jako Adolf Hitler něco a potom to odkazuje k ptáku a to jméno odkazuje k slovu Adolf Hitler, taky to tež. Nebo koncem června a v tu dobu. Nejdříve jako v tu dobu neznamená koncem tohodle června, ale obecně vždycky koncem června. Tak je to taky anafora a není koreference. Nebo ještě dost často se stává nějaká banka a potom nějaká akce Prago Banka Cup a potom takovou akci bychom taky uvítali, nebo podobnou akci bychom taky uvítali. Jako neuvítali bychom tuhle konkrétní akci, protože ta proběhla jinde a s jinýma lidma, ale uvítali bychom něco podobného. Tak uvažujeme o takovém bridging ANOV, který asi zavedeme. Potom ještě přidáváme některé speciální typy odkazu, co bylo předtím jenom odzájmen, takže pokud vidíme něco, co bylo odzájmen, ale odmen, co bylo označeno odzájmen, tak to označujeme také. Například exoforický odkaz, totiž odkaz k mimojazykové skutečnosti, k něčemu, co není v kontextu. Dáváme u příkladu typu uvedených třeba v těchto dnech probíhá, když noviny píšou, v těchto dnech probíhá, tak to jsou noviny, které vyšly dneska a odkazují na tyhle konkrétní dny, prostě na teďka, tak tam dáváme odkaz typu exof a tu se dostáváme, tak to taky dáváme. Některé nové segmy. Odkaz na segment textu, který je více než jedna věta. Pokud nemůžeme šipkou odkázat na kořen předchozí věty, tak dáváme tam speciální typ koreference segment. Takže dvě věty předtím, jistotu v tomto směru a tento směr víceméně nějak jako odkazuje na ten kontext těchto dvou vět vepředu, tak u toho taky dáme segment. A podobný příklad další to už. Ještě dáváme segmenty. V případě, kdy nemůžeme odkázat na celý podstrom, ale ne, na celý strom, ale ne z důvodu, že tam ne. Pokud nemůžeme odkázat na podstrom, protože součástí toho podstromu to, co rozhodně není antecedentem. Prostě v podstromu existuje něco, co rozhodně tam jaksi nemůže být koreferenční s tím, co je druhý člen. Například od 1. dubna nebude tohle to něco, rozhodnutí české zkušebny potvrzovat. Tato funkce přejde na slovenskou zkušebnu. Takže tohle to něco, to UNMSSR, visí jako aktor v podstromu antecedenta. A pokud odkážeme tuto funkci na potvrzovat, tak tím pádem odkážeme i na to, že to dělá UNMSSR. A tím, že to máme změnit, tak dáváme tam segment, protože je to prostě odkaz na předchozí kontext, který nemůžeme z technických důvodů vymezit. To tež je druhý příklad, to teď si. Tak, teď k technickému provedení anotace. Děláme to v threadu, je to standardní rozšíření, bridging rozšíření, který nám dělá Jiří Mírovský. Podporuje technickou celou anotací. Dali jsme tam, což je tak dost pohodlně, 20 vět před. Rozšířili jsme to okýnko s textem. Nemáme tam tu jedno větu, ale 20 vět před ní a 20 vět za ní. Něco nám k tomu napomáhá. Například, pokud klikneme na lema, tak podtrhnou se všechna stejná lémata, stejná lémata v tom textu, který je vidět. Tak to, co si říkal Honzo, tak jako to prostě všechny ty lémata jsou vidět, když na to klikneš. Potom vidíme rovnou všechny vztahy s aktuálním uzlem, ty jsou zobrazeny barevně, tmavo-modře jsou ty textové vztahy, bledě-modře jsou bridging vztahy. Na to mám vlastně, to ukážu trošku.
Je to něco vidět? Asi moc ne. No a ono to jinak nešlo. Tak. Tady je prostě text, ve kterém je anotace, tady je aktuální věta, je to v každé kapitole se blablabla něco, kolik dětí je jim postiženo. Tady děti je ten aktuální úzel, podtrhnou se všechny děti a ještě se ukáže, že některé děti jsou s těma dětma propojení koreferenci. To je jako... Tady ten text není moc důležitý, jenom je to podtržený a je to barevně zdůrazněný, pokud to je spojení koreferenci. No, ono to občas pomáhá. Já prostě kliknu na děti a vidím, že předtím už byly nějaké děti a rozmyslím si, jestli to, to jsou koreferenční děti nebo nejsou koreferenční děti. Že to občas mě jako by napoví. To jenom jako to vidím. To není vztah, to je jenom prostě pomůcka. Který uživatel? No, když uživatel toho anotovaného Ne, ten tam není vztah, ten to neuvidí, to je jenom prostě pomůcka pro anotaci, takové jako makro, jenom aby jsme to mohli jako dělat. Ne, to není pro konečního. Můžeme anotovat jak na stromu, tak na textu. Takže to je taky hodně, občas to hodně pomáhá, že to nemusíme dělat na stromech, ale stačí nám texty. A tím pádem nám hodně unikají všechny persprony, které jsou elidovány. Ale naštěstí máme tam ten automatický přihazovač šípek, který to udělá sám. Máme dost problém u velkých souborů, který za chvilku vyřešíme, to jenom jsem tam dala, protože už ho máme dlouho, že pokud je soubor na 30 vět, tak thread padá docela jako hned. No a ještě máme výbornou věc. Máme před anotací pojmenovaných entit. Zdeněk poslal někde Jarce nějaký soubor, já nevím, k čemu to všechno potřebovali, a je tam 7000 párů, typu německo-německý. A my jsme to jako Jirka to zapracoval tak, aby byly všechny v podstatě česko a česky propojení. Jsou tam některé takové docela směšné věci, ale jako většinou to funguje. Takže to nám hodně pomáhá, to bychom propojovali česky a česky v každé druhé větě. Tak, teď jak probíhá anotace, děláme to od začátku, 10. měsíc, to je říjen, od začátku října 2008. Pracovali jsme do konce roku 2008, na tom pracovali tři anotátoři. Na dohromady úvazek a půl asi to vyšel, nějak jsme to měli složitě nakombinovaný. A udělali jsme kolem 7000 vět, o tom ještě bude za chvilku teďka potom. Od začátku roku 2009 na tom pracují dva anotátoři na čtvrt úvazek, takže je to v podstatě jako půl úvazek dohromady. A dělají 1000 vět měsíčně, a pokud to takhle stejně bude, tak ke konci roku 2009 uděláme půlku PDT, což je docela jako málo, chtělo by toho víc. Ta schoda. Dvakrát jsme měřili schodu. Výsledky jsou zatím takový ne úplně reprezentativní, ale aspoň jako co je na tom výrazně vidět, že v tom bridge, takhle jako co je modře, to je textová, takhle tmavomodře je schoda, udělali jsme všichni stejnou šípku na textu od koreferujícího členu k antecedentu. Takže udělali jsme správně šipky, to je tmavomodře a schoda je tak kolem 65%. Bledě modře je to, že jsme se shodli i v tom typu, takže všichni jsme tam dali, že je to typ 0 nebo typ, tedy jestli to je specifická koreference nebo nereferenční. A my jsme tam měli ještě další dva typy, takže tím se to ještě nějak kolíšilo. A u bridgingu to též, jako žlutá je, udělali jsme šipku a zelená dali jsme typ. Ono to, jako ten rozdíl v těch schodách taky není moc reprezentativní, protože prvně jsme anotovali tři různé soubory, 40 vět a tři různé soubory krátké, čímž to bylo daleko jednodušší v podstatě, že tam těch pár bylo míň. A potom tady ten druhý, jako ta druhá schoda v lednu, byla, že to byl jeden soubor 40 vět, souvislý text.
A často se stávalo, že jsme začali ten řetězec jakoby jinde. A pak se to vedlo paralelně blbě, jakože nakonec ani jeden neudělal chybu, ale bylo to, jako, bylo to od jiného úzlu a tím pádem se to nenarovnalo. Kromě toho, jako jak jsme procházeli tuhle druhou schodu, tak se ukázalo, že oni tam skoro vůbec nejsou chyby, nebo takové jako, nebo málo, nebo to, že jsme se nějak špatně domluvili. Ale hlavně to, že jeden to pochopil tak a druhý jinak. Jako druhý to, jako jeden pochopil, že tyhle jste svá játka tam toho a druhý, že to jsou játka tam toho, nebo jako opravdu různé chápání textu. Tak jako doufám hodně optimisticky, že se to bude zlepšovat, ale nemyslím si, že to dosáhne takové té krásné 90 něco procentové schody, co bylo pro nominální koreference. Tak. A teď jenom k těm datům, co jsou hotové, jak vypadají. Udělali jsme 492 souborů z train 1 a train 2, což je tolik vět, 4434, což je 15% celého korpusu. A teď jsem tady dala údaje, kolik bylo šipek na tomhle korpusu předtím a kolik jsme teďka namalovali nových. Takže na těch 15% jsme udělali dvakrát víc šipek, než tam bylo předtím. A je to hlavně tou textovou koreferenci. Takže tady jako ten kruh, to je vztah různých typů mezi sebou. Více než půlka je specifická koreference textová. Bledě modrý kousek je textová koreference nereferenční. A ten bridging je asi tak třetina, většina bridgingu je vztah množina podmnožina, druhá větší skupinka je část celek, úplně malinká skupinka je funkt a stejně velký jsou kontrast a rest. Tak to je k datům. A teď ještě pár minut bych chtěla říct o problematických místech, na co se narážíme a s tím nevíme moc, co bychom udělali. Jedna věc je předložková fráze. Předložku na tektogramatické rovině máme zahrnutou do úzlu řídicího úzlu. Ale občas se stává, že zrovna tahle předložka podílí na té koreference. Takže například v době karnevalu, v těchto dnech a karneval. Německá stávka v době karnevalu, za mnohé Němce bude v těchto dnech bolet hlava jako v době karnevalu, v těchto dnech ve stejnou. Takže je tam úzel karneval, potom je s funktorem tven. Který je potom propojen koreferenci s úzlem den, s úzlem tven. A potom tento karneval, zkusíme ho odvést tady tady ten karneval, ale tohle to nejde, protože to nás odvede automaticky na den a tím pádem vychází, že karneval a den jsou koreferenční. Tak s tím nic neuděláme, prostě tak to je. Teoreticky s tím můžeme nějak valčit pomocí subfunktoru a udělat nějaký zvlášť, ale to asi nemá moc cenu. Nebo jako zajímavé páry jsou před válkou a po válce. Je to vždycky válka a válka, vždycky válka druhá světová, takže jako to nemůžeme nepropojit, bude to propojené, ale je to časový úsek před a druhý je to časový úsek po. Uh-huh. Když to máte v době karnevalu, proč vám to odkazuje v těchto dnech? Proč to v těchto dnech nemůže odkázat na celý v době karnevalu? No odkazuje to na v době karnevalu právě. To odkazuje. V době karnevalu je jeden úzel. Mm-hmm. Jako, kdyby nebyl ten třetí, tak by to bylo v pořádku. Mm-hmm. No jako prostě jakoby dvě různé koreference, které jako různé úhly pohledu na ten karneval, které nejsou, které se nedej. Jak byste vyjádřili, že jde o
ty dny nemají doopravdy vztah k tomu lexikálnímu. Takhle, ono konkrétně tady, ten příklad, jasně. Já, takhle, konkrétně tady ten příklad, to není úplně čistý, protože já jsem to tam dala při tom, že jsem věděla, že to není tak. Ono to v podstatě v těchto dnech má spíš exoforickou referenci, že to je zase novinový článek a jakože teď probíhá něco. Takže jako v tom konkrétním souboru jsme to odkázali jako exof a neřešili jsme to a odkázali pak karneval na karneval. A což jako není odpověď na vaši otázku, ale... Asi by to tam... No, nemělo by, no, jasně. Nemělo by, takže prostě jako není to čistý příklad. Nemělo by opravdu v těchto dnech odkázat na karneval. Ani to není odkázaný, jenom jsem to... Jako, ale stává se, prostě před válkou a po válku furt existuje. Jako, nebo za Prahou, části města, potom tu odkazuje na města, jako, zase za Prahou a tu znamená Praha a za Prahou je něco jiného než Praha. Jako takový nesrovnalosti pořád existuje. Jako, ten příklad není moc dobrý. No a pak bych nemusela prostě v těch dnech vést na karneválu, to není koreferenční, je opravdu jenom funktor, to by byla chyba spíš. Trošičku na něco podobného jsme naráželi v aktuálním členění, když se třeba dvě lamata mezi sebou lišila jedním gramatem, tomu to nebylo to druhé tečko. Aha. To je popří. Přišel, ne, přijde. Aha. Jo. Takže vlastně kvůli tomu jsme tam psali F, ale není z toho stromu patrné, prostě že to F je tam kvůli tomu času. Připisuje se F celému kruzu se všemi atributy a nedá se tam napsat, že se to připisuje jenom jednomu. No ale aspoň, že jste tam mohli to F-ko připsat. Jako my tady právě ani nemůžeme, to jako nevím, jak bychom to řešili. Jako, jo. Jo. No jako teoreticky, technicky by to šlo jako hodně věcí ještě přidat. Se referoval nějaký vztah mezi atributy. Jo, to no. Jo, to by šlo, to jsme o tom taky jako mluvili trošku, ale to jako to by to... To bychom se dost zamotali. Oni hlavně jsou ty texty velký, těch chápaní těch textů je taky víc než anotátorů, takže to... No, nebo naopak, jako třeba různá lemata, ale přitom koreference před začátkem utkání a při rozcvičování, to rozcvičování v podstatě odkazuje na to před začátkem utkání, ale úzly utkání a rozcvičování nejsou koreferenční, jsou jako v časově jdou za sebou. Tak jako tady jsme se rozhodli, že... Důležitý je to lema, jakože tady, že budeme anotovat prostě před válkou a po válce jako koreferenční. Tak. Čili rozumím správně, že ten poslední příklad prostě nebudete anotovat? Nebudeme. No takhle, myslím, že neanotujeme. Ono to v podstatě není chyba, když to někdo na to přijde a ona to anotuje. Ne? Já myslím, že máte pravdu, teďka jste řekla, že důležité je to lema. Jo. Tak pokud je to pravidlo, tak přeci musí být chybou, když ho někdo poruší. Takže je chybou. A nebo nerozumím správně tomu, jak definujete pravidlo? No ne, máte pravdu. No ono, jako u těch textů, prostě čím dál se vzdalujeme od fonologie, tím je to hodně, prostě tím je to víceznačnější a prostě a dál. Jakože, ono to je jako, že ten jazyk sám už vytváří takovou strukturu, že to můžeme různě chápat, to můžeme vzít jako ty jednotky velikostech jednotek odkazujících můžeme chápat různě. Je to prostě, už samotný ten jazyk tu neschodu jakoby dává, ono to prostě to nejde jako od ty subjektivity odstoupit úplně. Jako snažím se ty pravidla nějak definovat přesně, ale jako myslím, že to nevždycky vychází. Tak,
No, tohle to je úplně zmatek. Kontejnery a závislé uzly kontejnerů. Tisíce dělníků, prostě dělníky výsejí na tisíce. Tisíce dělníků vyhlásili stávku, potom stavkující žádají něco a do března počet stavkujících může zdvojnásobnit. Takže jestli odkazovat stavkující na tisíce nebo na dělníky, tím, že v pronominální koreferenci vždycky odkazují kontejnery nebo prostě nějak kontejnery jsou ty koreferující úzly, tak snažíme se to dodržovat, ale jakmile prostě odkážeme stavkující na tisíce a potom počet na tisíce, potom počet se rovná stavkující, nebo odkazovat oboje počet a stavkující, je to jako docela problém. No a takový nejčastější problém, na který se narážíme, je problém abstraktních jmen, kterých vůbec je otázka reference je složitá. Prostě reference abstrakt, vždycky, když se něco přečtu o teorii reference, tam jako vždycky se něco řekne, že nějaké abstrakta jsou a potom se mluví o referenci jmen konkrétních, předmětných. A jako oni to mají jednodušší, oni pracují v teorii, tak jako můžou klidně odstoupit od těch abstrakt, a my nemůžeme, protože v těch článcích je abstrakt víc než konkrét. A složité je, otázkou hlavně je, jestli anotovat nebo neanotovat. Těžko postavit hranici. Nemůžeme vždycky neanotovat abstrakta, protože když je celý článek o komunismu, je blbost nepropojit komunismy mezi sebou. Na druhé straně, pokud je jedno jako nějaká míra nezaměstnanosti, růst nezaměstnanosti, míra zase nezaměstnanosti, ale už nějaká jiná míra, potom je tam zvýšení míry a je tam zase nějak v tom čase existuje různě míra nezaměstnanosti, jednou taková, druhou po druhý taková. A jestli tyhle ty všechny míry propojovat, tak to jsme se rozhodli, že jako jo, propojovat a dávat tomu typ nereferenční, pokud to není nápadně jinak, pokud nejsme si úplně jistí, že to je jako jasná nula. Tak. No tak to je asi všechno. Ještě co budeme dělat dál, budeme pokračovat v anotací, hledat nové anotátory, ještě teďka hledám anotátora, vylepšovat mezianotátorskou schodu, na tom pořád pracujeme, teďka zase děláme další soubor na anotátorskou schodu, ale ten má 100 vět, tak jako to jsem fakt zvědavá, jaká ta schoda vyjde. To souvislý text o 100 větách. Potom teďka už je ten korpus dost veliký na to, aby jsme mohli začít nějaké strojové učení na tom nějak v dalším předanotace. No, tak je to všechno. Děkuju. Vedle toho teda, že pracovala s tím materiály. Já myslím, že zlatá pravda, kterou řekla, byla až téměř v konci. Já bych to přeformulovala, že čím více vzdalujeme od formy, tím je naše úloha těžší a anotátorská schoda menší. Já myslím, že to je celkem jasný a tady už jsme v tom diskurzu o té formy dost daleko, takže tam to bude horší. Pokud jde o tu anotátorskou schodu, mě to připomnělo, jestli se někdo vzpomínáte, když jsme tady, myslím, já už nevím, kdo byl z pohledu, ale zkoušeli jsme, testovali jsme schodu na anotacích technologických na technologické rodině a vyšlo nám, že nejhorší je, když se ta neschoda násobuje koordinací. Prostě jednou se udělal nějaký špatný rozhodnutí v tom straně, tak tou koordinací se to prostě dostává čím dál tím víckrát a je těch neschod víc. A já myslím, že takže jsme pak nějak dělali jiný výpočty, nechci říct, že to byl podfuk, ale chtěli jsme to srovnat. Když jsme vyhodili vůbec koordinace v tom, při tom srovnávání, teda případy, kde byla koordinace, tak nám to vyšlo ta schoda mnohem lepší. Když byste tady zkusila vy
abstrahovat nebo oddělit to, kde se ta neschoda projevuje v tom začátku, kdy začíná od toho začátku výzkum, tak možná my jste taky došli k tomu, že vlastně se ty anotátoři neschodují víc, než to vypadá. No o něco víc, jak zas až tak. Tak to byla jenom taková poznámka. Jinak, myslím, druhá věc, která je jasná, je v těch abstraktech, tam teda je to opravdu zapeklitá situace. Třetí věc, která je taky, až s tím jsme nezačali, co je to segment, kde začíná a končí segment, když tam máme ten odkaz k segmentu, tak co to vlastně znamená, že odkazujeme segment, prostě nemáme hranice toho segmentu jasně. A tomu moc nerozumím, jako co je tam za problém, jako když to nejde odkázat na předchozí větu a je těch věc víc než jedna, tak je to segment. Tak je to víc než jedna, ale nic víc. Jo, jak nic víc, klidně celý text. Já vás když je odkaz na segment, když tam máte segment, šipku, a ukazuje vám, že jde o segment, co víc o tom segmentu můžete říct? Jo, jasně, jakože buď je to více než jedna věta, totiž dvě věty nebo klidně předchozí kontext, ale neomezujeme to, nemůžeme to omezit. A neříkáme, kde to končí, no. Takže tam myslím, že jedna z takových otevřených bodů. Zajímavý, vy jste tam neměla příklad, ale opravdu se nám to ukázali s Lučkou Kučovou, jste to dělali, že ten odkaz vrchol toho podstromu je někdy falešný, prostě potřebujeme ne odkaz k tomu celému podstromu, ale něco z toho podstromu, jo, ale něco... To jsem měla. To mám tady, jo, moment. A to je jedno, prostě o čem mluvíme. Není to odkaz na celý podstrom, je to odkaz třeba na řídící člen a jeden závislý, ale ne na celý podstrom. Tak tam těch problémů asi bude. No a co mě ale potěšilo, jestli se to dá říct, že jste zodpovědně anotovali, protože v tom průvce co jste měla ten průvce tam, kde se ukazuje, co je to, že ten rest nedělá tak velký procent, že jste prostě byli odpovědní, že jste do toho odpadkového koše nestrkali všecko bez rozmyšlení, tak jsme na tom cimátu. Tak já jsem si svoje říkala, takže diskuse, prosím. Právník mě uvítal v kanceláři, tak ten vztah mezi tím právník a kanceláři je v tom vašem funkce ten obět? Tam není. No ale farář, to je úplně stejný vztah? Jako no, farář pracuje jako, na faře, jako, právník pracuje v kanceláři? Proč prokud ten bychom všude psali jako mezi člověk, jak jsi říkal, kdo a kancelář, právník a kancelář, to by bylo spojené úplně všechny, jakože jakýkoliv semantický vztah nedáváme. Ten no, funkt, dobře, jako máš pravdu, jako to je to prostě tohle, jako to... ten funkt, jako já tomu taky moc nerozumím. Ten funkt, jako se mi, ne, jako ten funkt se mi taky moc jako nelíbí, je toho hrozně málo. A my tam dáváme výleženě příklady jako takový, jakoby typické slovníkové. No a to zrovna, ale ten farář, to není žádná funkce, to je prostě jenom není, místo, no kde ten člověk bydlí. Či kritériem je slovotvorba? Ne. U toho funktu, nevím. Jako je to prostě, je to úplně správná otázka, že je to úplně slabý místo, protože jako je tohle, jako tenhle ten typ funkt je opravdu takový trošku divný. Je to prostě, nějaká aktivita někoho na nějakém objektu. Prostě učitel a škola, prostě učitel učí ve škole, nebo tam ministr. Premiér má nějakou funkci ve vládě, tak je to prostě tím, to je ta funkce. Já nevím, jako neptejte se mě na ten funkt, jako ten se mi taky moc nelíbí. Nějakou kohezi v tom textu to má, když si to slavě udělala podle trenéru, rozhodl, že...
No asi nakonec, prostě jak to říct, jak to opravdu jako to bylo převzatý z literatury, ten typ. A teď jak to opravdu vypadá, i v těch příkladech, vždycky se na to narážíme, z největší pravděpodobnosti ten funkt půjde do restu, ale ten anaf se z toho, a ta anafora nekoreferenčně z toho restu vzestoupí a dostane se na místo bridgingu. Jako opravdu ten funkt je takový, jako co je na tom, jako na ty anotaci nejdůležitější celý, to je tam tady ten velký, ta modrá velká koreference, prostě výloženě jasná koreference maminky a maminky. A tyhle ty všechny funkty, to je takový jako opravdu hodně umění, jako na tom se dost těžko jakoby úplně přesně stanovují pravidla. Je to, jako nevím, jestli to jde, ještě jsem to nikde nenašla, že by to bylo někde nějak jako vyčištění. Největší anotátorská schoda na bridgingu, co jsem našla v literatuře, byla 19%, takže jako, to jsme už překonali daleko víc. Jako, nevím, jestli je to dost... Malá. Ty jsi tam měla uvedeno v Praze a tam, že se to řadí do koreference jmenné. To by mělo patřit do zájmenné, ne? No ale nepatřilo, že jo? Prostě to nebylo ono, to jako zájmenné a jmenné. Protože z historických důvodů teda. Zájmenné a jmenné je synonymní původní a kterou teďka děláme. Prostě zájmenná koreference, to je to, co bylo hotovo. To jako ne všechna zájmenná byly koreferenčně postižena. Ne, já tomu rozumím, ale takže až se to bude publikovat, tak by se to ale mělo upravit asi tahle terminologie, ne? Protože prostě tam je odkazovací slovo, tak jako to no, je odkazovací nějak, slovo. Jo, no. A ještě pokud jde o tu hodnotu schody vůbec ve vyšších rovinách jazyka, myslím, že tady narážíme na dost velký metodologický problém, protože co když ta realita připouští víc výkladů? A my tam potom budeme vyžadovat nějakou schodu a budeme podle toho si sypat popel na hlavu nebo naopak se sami chválit. Což si myslím, že na to určitě narazíme ve výstavbě promluvy, už jsme na to narazili při dělení věty na topik a fokus. Musíme se nad tou otázkou zamyslet, co s tou schodou mezi anotátorskou budeme dělat. No to tak asi je opravdu, protože když jsme srovnávali mezi anotátorské schody ty soubory, prostě, že jsme šli větou za větou, tak jako všichni jsme pořád ještě souhlasili s tou svojí interpretací nakonec, více méně, jako u některých případů jsme přišli na to, že by to tady jako nemuselo být, ale jinak je to dost takový konzistentní. Mám výborné anotátory, úplně skvělé, takže ty mi přinášejí nejvíc podnětů, tak to, jakože opravdu jako to dělají hodně důsledně, hodně se do toho jdou, jako do toho nějak to promyslej. Já bych se chtěla zeptat, když jsi tady říkala, že asociační anafora je tam, kde se neodkazuje k téže entitě. Když říkám třeba, mám větu, konečně uviděl svůj rodný dům, pod tou střechou prožil, já nevím, 20 let života, tak taky vím, že ta střecha určitě neodkazuje jenom k té střeše, ale k celému tomu domu, tak je to pořád teda ta bridging anafora. No to je takový metaforický, že jo? Tak no jako, právě no. No prostě pod tou střechou to znamená v podstatě tady. Tak já bych to dala jako, já bych to nedávala jako bridging, já bych to dala jako koreferenci asi. No a jak velikou roli tam potom hraje přesně to odkazovací zájmeno? Protože ty, když jsi tady říkala s tím to mango u toho, u té specifické reference, tak tam bylo, která je založena jako hyperonymně, tak tam bylo mango a to ovoce. Tady jde, no... Jako zájmeno roli nehraje, hraje role jeho reference v kontextu. Takže pokud říkám, že jsem nedávno koupil, nedávno, prostě teďka mango jsou většinou zhnilí, co se prodávají a obecně na to reakce já jako vůbec to ovoce nemůžu kupovat, protože jako nevím, jak má vypadat, tak...
tak to jako tím, že to, jako to musí odkazovat. Ne, blbost, to není úplně přesně. Naopak. Mně právě přijde, že to ani nejde říct jako bez toho, že si nedovedu představit, no, a to že... Už kon... toho, no, to je jo, ale to už je z toho jakoby odvozený. To je, jako, to je informace, která vyplývá z té jakoby anotace. Opravdu, pokud je to hyperonymní výraz a pokud jsou ty dvě entity mezi sebou koreferenční, tak většinou to bude ukazovat si zájmeny, ale to je spíš jakoby výsledek prostě, to je lingvistické pravidlo, které z toho vyplývá. Jasně. Nebo jako byla to odpověď? Jo, myslím, jo. Že jo. Já se omlouvám, já jsem tady chvilku nebyla, tak nevím, jestli jsi to náhodou neříkala. A u té bridging anafory, jak jsi tam měla ten příklad, Hana vstoupila do místnosti, na stropě byla plíseň nebo co, kdybych tam měla ještě, na podlaze byla voda a po stěnách lezly pavouci, byla by, jak by tam byly ty dvojice, bylo by to jenom mezi tou místností a každou tou individualitou, nebo by byl strop a podlaha taky? Jako ne. Ty už by nebyly. Ty by všechny vedly na tu místnost. Dobře, děkuju. Já si jenom něco vyberu tady z těch poznámek. Tak třeba, když jsme tady u toho whole part, tak mám zrovna takovou otázku, proč na to máte dvě relace, když ta hrana je orientovaná? Jestli mi rozumíte? Jo. No, aby jsme nevedli hranu opačným způsobem, aby všechno bylo antecedent a anafor. Prostě vedeme ty šipky doleva vždycky, jakože to druhé odkazuje na to první, o to jde, že jako to není katafora. Aby z toho nevznikala katafora. No a není to katafora, když se řekne, ze stropu kapala voda, místnost byla ve špatném stavu? No v tomto případě možná trošku, jo, ale daleko ne vždycky. Jako daleko ne vždycky, když řeknete na začátku část a potom celek, je to prostě kataforický vztah toho celku k dalšímu části. Nebo takhle u toho části celku možná je to častější, ale u elementu množiny rozhodně ne. Prostě když mluvíte nejdřív o nějakým... No nějakým jednom člověku a potom se ukáže, že tam jsou nějaké další, takže tímto jedním člověkem neodkazujete na množinu dalších. No. No. Tak... Ten strop nějak implikuje nějakou místnost. Když zmíním strop, tak musí existovat ta místnost, ke které patří. Ono to zase toho všeho implikuje. Stropy bez místností jsou hrozně divné. Jako, ta jednotka jako může implikovat více čas, jako více celku. Jde o to, co má ta orientace hrany znamenat. No. Jde o to, co má prostě ta šipka, ta orientace hrany znamenat. Buď neznamená... Ono to je... Mně připadá, že to jde jako trošku... Pro moji intuici se to těžko sleduje s tím, že se to jmenuje whole part a pak by člověk mohl čekat, že to třeba odkazuje od whole k part, zvlášť, že to je jako whole part a tady šipka. Tak jako... No ono takhle, ono to vychází z intuice konstrukce textu. Tak je potom jako velmi pečlivě třeba říct, že se ta věc sice jmenuje whole part a je to nějaká orientovaná hrana, ale pozor, ta orientace hrany neříká nic o tom whole part. Takže spíš tohle jsem měl na mysli. A pak bych měl třeba ještě jednu, jak si dovolil. A to byly ty dcery, když tam byla ta jako obecná zmínka, že dcera by měla poslouchat svou matku a moje dcera poslouchá nebo neposlouchá, tak vy jste to použila k něčemu jinému, ale moje otázka je, jestli to je případ bridging anafory a jestli tam teda budete anotovat něco jako, že to je subset. Nebudeme. Anebo... Ne. Že ona to je jedna dcera z nějakých dcer, tak bude to instance, prvek množiny, anebo...
nebo teda když nemáte na prvek relaci, tak můžete říkat, že je to jednoprvková podmnožina té množiny, aha, nebo tak něco, ale... No, můžeme to. Já se ptám, ale kvůli tomu, že mi nejsou jasné úplně ty hranice toho, co anotujete a co neanotujete. No, ono se to těžko řekne za tu hodinu. Jako dost se to dá, jako dost se to dá vymezit. Jako není to úplně nevymezitelný. Jako tak zase dobře, většinou se anotuje se. Prostě jako, ale jo, je to, jako je to. Byl tam příklad podobný, kde jsem ukázal jako nový golf něco a měl jsem možnost projet se novým golfem, tak to je to též. To je jenom prostě vymyšlený příklad, tak jako teď, ale jako prostě... Takže by se to vlastně anotovat mělo. Jo, jako subset by to bylo, no.